Ahoj maláci, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je recenze na knížku Pomsta a rozbřesk od René Ahdyeh a vydalo ji celkem nedávno nakladatelství Kůbu. Knížka je moc pěkně graficky zpracovaná, mně se hodně líbí ten obal a vnitř vypadá ještě takhle. Tahle knížka je retellingem, což je teď dost populární věc a retellingem na pohádku Tisíce a jedné noci. Hlavní hrdinkou této knížky je krásná Šehrezáda, která se rozhodne pomstit svoji nejlepší přítelkyni Šívu. Proč jí chce pomstit? A jak došlo k tomu, že Šíva přišla o život? Kálib Chorázánu, který se jmenuje Chálid, nechá vždy o rozbřesku na hedvábném provazu oběsit dívku, kterou si předešlého dne vzal za manželku. Šehrezáda se dobrovolně přihlásí, že s kalifem prožije noc a stane se jeho manželkou. A protože je Šehrezáda, jak se ukáže, hodně výjimečná dívka, tak tu první noc přežije tím, že právě vypráví příběh, na který Chálida naláká a on jí proto dá možnost přežít vlastně do dalšího dne. Ale událost samozřejmě obrátí celé království z hůru nohama. V tomhle příběhu ale není nic, jak by se na první pohled mohlo zdát. A tak i Šehrezáda, která přišla do paláce s cílem, že pomstí Šívu a Chálida zabije, tak se ukazuje, že tenhle ten úkol ani pro ní nebude úplně jednoduchý. A taky za Chálidovou krutostí skryto mnoho tajemství, které se Šehrezádě díky tomu, jak je urputná, podaří i z části odkryt. Co v téhleté knížce najdete? Asi takový orientální mix fantasy, akce a romantiky. A té romantiky asi především. Co mě na knížce opravdu potěšilo, možná i trochu překvapilo příjemně, je to, že Šehrezáda není ten typ hlavní hrdinky, která by byla prostě ufňukaná, sebestředná a neustále se o něčem rozhodovala anebo něčeho litovala. Naopak bych řekla, že Šehrezáda je ten typ hrdinky, které já mám asi ráda a to jsou ty, které aspoň trošičku si jdou za ničím, mají nějaký cíl, váží se sami sebe a nejsou úplně prvoplánovitě hloupé. U Chálida je mi zase sympatické to, že on je tak jakoby neprvoplánovitě úplně obezřetný tajemstvími a nikdy nemusí ani promluvit, aby vás dostal do kolen. Celkově je mi sympatické to orientální prostředí, ke kterému se tady zase tak často nedostaneme. Většinou čteme knížky z Británie anebo z USA, takže knížka, která je takhle orientální, je určitě vítaným takovým osvěžením. Jedná se o pohádku, takže určitě buďte připraveni na nějaká kouzla, letající koberce, jsou tady ne jako úplně samozřejmost, ale prostě jsou tam a jsou brány jako součást reality. A mě to teda vůbec nevadilo, mě naopak tyhle ty magické chvilky v té knížce přišly jako, že tam prostě patří. Musím říct, že jsem hodně zvědavá na druhý díl o téhleté knížky a doufám, že se tam téhleté magie objeví ještě víc a že tam budou i další příběhy, které Šehrezáda vypráví. Knížka se mi teda líbila, uměla přitáhnout a já jsem se vždycky těšila na to, že ji budu číst, takže bych dala Pomstě a rozbřesku 77%. Četli jste už knížku, líbila se vám? Určitě mi napište dolů do komentářů váš názor. A pokud vás třeba recenze na ní zaujala, ale ještě si nejste tak úplně jistý, tak zkuste si poslechnout třeba první kapitolu z téhle knížky, kterou najdete u mě na kanálu.